Ahoj. Takže dneska budeme krmit pár pavouků. K této příležitosti jsem si nachytal pár kobylek z pole. Bylo to asi 2hodinové dobrodružství, ale nakonec se podařilo něco nachytat. Takže budeme postupně dávat těm, kteří už mají hlad a neměl jsem pro ně něco většího. Takže začneme u Theraphosa styrmi, největší pavouk světa. Akorát jsou schovaní, ale když zkus tady nachystaný, tak já to tam dám, že mi něco neuteče. Zalez tam. Tak. Takže. Vidíš to tam? Aha. Tak my žrát nechceme. Je to březí samice. Tak nevadí, ona ji vyžene. Nebo vyjde sama, já ji chytnu, když nechce. Dáme tady. Tak nepohrdne. Rachot naznačil, že nepohrdla, ale že ho vidět nic nebylo. Tak je tam dáme ještě. Bylo to vidět trochu? Nebylo, ani při přiblížení, no, když se to přiblíží. No, nedá se, ale tady když trošku nakoukneš, že vidět, že si to tam... No, ti nás zklamali. Tam je tma jak v pytli. Tak nevadí, zkusíme další. Takže... Poecilotheria metallica. Obávám se, že než si je najdou, tak to bude trošku... Tady máme lampropelmu, ale taky než ona vyleze, to bude spíš na noční, takže objeví v noci. Zkusíme, jestli ani vyběhne. Tak potom tihle ti nesklamou nikdy. Chromatopelma, mláďata.
Jsme se dočkali pořádné akce. No, tyhle nikdy nesklamou. Krásný, barevný, vděčný pavouk. Tak, zkusíme další. Zkusíme nějaké klavikuláře. Tak, když bude vidět, jak jsou krásné ty nožky plamenné. Co, nic nebude? Už se zajímá. Takže Vicularia metallica, ta si vzala. Přemýšlím, jestli zkusíme i Holkonie, jestli si vezmu. Australská malóčka, mládě. Ale to vypadá, že která má menší zadek. No tahle určitě ne. Zkusíme karty, jestli si tady tato troufne. Zkus to nějak, ať to tam. Si uvidíš ze spodu. Ona zareagovala, ale teď nic. A už. Se jí bojí, myslím, ne? Možná bude na ní dost velká, ale... No. Tak já ho aspoň zaberu Jo. z toho víka. Se mrkneme, jak je to krásný záchodáček.
No, na se bojí, oni jsou hrozně rychlí, ale tady ti. Tak jo, no, dneska nám to teda moc zvlášť nevyšlo. Zkusíme ještě. Ono to krmení není tak jednoduché, jak si spousta lidí myslí. No, tady Xenesty zimanis, krásný mláďata. Musíme opačně, aby šel tam, kde je pavouk, za světlem. Co taky bojí asi. No, to jsou taky takový bázlivý druhy. Škoda, že ty holkony asi nevzali. Prostě leze ven. Co nechce? Se asi bojí taky. Nevadí, dáme stromovým. Zkusíme tohoto, tento je po sleku. Ten by mohl být takový rozhladovělý. Ale pojď dom. Tak nevím. Koho teda? Tak jsme to moc teda nepokrmili. Jo, zrovna těchhle bych byl rád, kdyby si vzali. Ale daj jim to tam dát. Pojď ukážeme kokon. No, kokony, tam gramostol. Samice, chuděra. Samice s kladelkem. Ten myslím nežere. Se podívám. Jo, ten má velký zadek dost. Švába tam nezežral, takže zkusíme, jestli bude vidět, jak je zbarvený do modra. Zkus, jestli bude vidět ta modrá. Přiblížit, jestli to... Krásná. Tak nic. Takže nevyšlo to podle očekávání, ale věřím tomu, že si mnozí v noci vezmou, což vy už neuvidíte. Tak příště.